Dámy a pánové, 9. července, sobota ráno a já s kolegou Matyščákem za relativně příznivého počasí vycházíme na nejvyšší horu České republiky. No, tebe. Tak jsme půl hodiny na cestě. Vypadá to dobře. Tak uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál. No, no je první zastávka. Krmelci. Ideální. Ideální, já si myslím, že můžeme s jedným srdcem pokračovat dále. Jo, to je paráda. To je. Takže sedlo pod tanečnicí a začíná nám pršet. Takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál. Jaké jsou dojmy z cesty? Tak nějaký pytel. Tak. Vyřízený jsem. Tak. To je 9000 kroků za mnou. Ideálka. Jo. První zastávka Ptáčnice. Čekali jsme, že tu budem díl, nebo že tu budem později. Ale dorazili jsme relativně brzo. Takže už se tady ohřívá voda a bude kurecí. Opouštíme Ptáčnici, udělali jsme oheň, trošku jsme uschli, balíme a vyrážíme tam tím směrem. Směr Bystřička. Směr Bystřička. Ještě chceš něco říct? Tak jo. Ty vole, mraveniště. Dámy a pánové, jsme v Zašové na rozhledně a taky na našem prvním přespávacím místě. Krásný výhled, těším se na ráno. Je tady menší update, usadili jsme se tady v altánku. Rozhledna je tam vzadu, ale tam vzhledem k tomu, že má přijít v noci déšť, aby to nebylo úplně ideální. Zatím je dobře, tak uvidíme co ráno. V průběhu večera se k nám připojila paní Agáta s 10letým synkem, takže noc strávíme pod jednou střechou a vypadá to, že počasí už je lepší, tak dobrou noc, vážení přátelé. Vážení přátelé, dobré ráno. My jsme zhruba před hodinkou vstali, dali si nějakou tu lehčí snídani, vysočinka s chlebem. A dneska je před náma ideálně co největší kus cesty. Počasí vypadá dobře, tak uvidíme, jak to půjde. Kočka, dobré ráno. A tamhle další. Čau. No a začíná pršet. Má pičo ještě k tomu. Nacházíme se na rozcestí Jehličná,
takové pěkné malebné místečko a dáme menší pauzu a pak budeme pokračovat někam, nevím, jak dál po Modré. Kamže? Tam. Dámy a pánové, došli jsme do Hostašovic. Řekněme, že jsme mírně zmokli, ale jsme na nádraží. Je tu jeden odstavený nákladní vlak, takže je to dobré. To vypadá, počasí se už umoudřilo, takže tady chvilku oschneme a pak budeme pokračovat dál směrem na Odry, se to jmenuje, ne? No, asi jo. Ano. Dámy a pánové, venku prší a tak jsme se rozhodli přečkat v autobusové zastávce. Jsme po obědě, ideálka, kolega užívá, takže čekáme, budeme tady tak půl hoďky a pak půl. Dámy a pánové, jsme v obci Kojetín a nalezli jsme tady lípu. Kdo chce, může si pauznout a přečíst. Starší, nejstarší tady v okrese Nový Jičín. Pěkný strom. Pánové, ať zamračeno. Tak to je tohle počasí na chození ideální a tady ty výhledy, co jsou kolem, to je jedna z těch krás, která k tomu prostě patří. No, dámy a pánové, posuďte sami. Město Nový Jičín. Pane kocůr. Říkej mu čáru, no. Nedívím se, taky bych utek. Co? Hej. Hej, co to? Ale je tu krásně. Jo. Vážení sledující, usadili jsme se na večer 2 kilometry od Oder, tady v Altánku u rozhledny. Počasí vypadá dobře, je tu mírně větrno, ale snad to bude fajn. Tady máme výhled z rozhledny, opravdu majestátní. Ideálka a dole tam budeme přespávat. Kamarádi, jdeme spát. Přejeme vám s kolegou dobrou noc. Dobrou.
Vážení přátelé, dobré ráno. Přes noc se spalo celkem dobře. Ráno do mě kolega začal boxovat, že už mám vstávat, tak dáváme čaj a půjdem. Trošku větrno, ale dá se to. Vážení přátelé, vycházíme od našeho stanoviště směr Odry. A co dnešní den děláte vy? Napište mi to pod toto video. Tam. Dámy a pánové, jsme v Odrách. Čau. Ale nesíč. Útočí. Tady má tady mladé. No skryjte si je, skryjte si je. Čau. Vážení a milí, snídáme a je důležité říct, že člověk musí myslet na veškeré vitamíny a propriety, aby na ně nezapomněl a dodal tělu potřebnou energii. Ideálka. Co myslíš? Oceň panoši, vážené slečny, odcházíme z Oder směr Vítkov. Vítkov. A že? Vítkov. A... Milí přátelé, šli jsme kousek turistické značené trasy. Tráva vyšší než já. Paráda. Jaká slova? Radši ne. Nicméně, dorazili jsme do Vítkova a máme prvních 100 kilometrů za sebou. Yeah. 100, baby. Naši věrní přátelé, jsme za Vítkovem a chystáme se ideálně do Budišova nad Budišovkou, kde přespíme v nejlepším případě a to je taková zatím nudná nezáživná cesta, jdem furt podél hlavní cesty. Snad se to vylepší. Moji milí sledující, jak to tak vypadá, se nedojdeme úplně do naší vysněné finální stanice, protože tohle je jak zkoušení u tabule, to nás čeká a nemine. Takže zase zapíchneme někde tady. Stoplná spánče nás veze, bohužel nás zavezl na tohle krásné místo, které je 4 km naspátek tam, kam jsme přišli, takže jdem stopovat zpátky. No. A ano, my teďka jdem stopovat, ale záměrně, abychom se dostali zas tam, kde jsme aspoň jako mohli bejt, jo, protože jsme asi 4 km v mínusu a jako ne tak úplně z vlastní iniciativy. Chtěl bych jenom doplnit informaci, že my nestopujeme. Jo, jdem pěšky a chcem si to odchodit, ale to byl člověk, který se nabídl, že nás sveze a zastavil zcela z vlastní iniciativy, takže pan řidič se nás totiž nezeptal, kam máme namířeno a tak měl za to, že ať nás doveze kamkoliv, tak udělá dobře, což se bohužel nepovedlo. Stává se. Ale i tak děkujeme. Aspoň ta cesta zpátky bude pěkná, no dneska třetí den teda bezkonkurenčně nachozeno nejvíce kilometrů, no. Zajímavé, nohy trochu bolí. Konečně jsme dorazili do cíle, našlapali jsme toho trošku víc, ale jsme tady. Já zdravím jmenovitě Jirku Ptáčka a tady teda někde budeme spát pěkně u vody a ráno uvidíme, co dál. Dobrou noc. To si žiju. Ideálka. To ti říkám, že je život.
Ano, vážení přátelé, sice trošku studené, ale nějak jsme se zbudili, děláme snídaní a ideál dnešního dne je dostat se do Rýmařova, tak uvidíme, jak to půjde. Před malou chvilkou jsme opustili Budišov nad Budišovkou a jdeme na takové menší kopečky. A tady za mnou je pěkný strom. Drazí fanoušci, tohle je Břidlice. Dorazili jsme do dvorců a narazili jsme na dvě kočky, které tu mají zřejmě mírnou rozepři. Co nám k tomu řeknete? Partneři. No, asi nic moc. Ještě jsem přišel podívat malé kotě a tady tenhle asi s náma nebo tak něco. Čau. Vycházíme z dvorců a směřujeme dále ku Rýmařovu. Něco vzkázat divákům? Tak, dneska je to bez komentáře. Tak si dáváme takový pozdější oběd uprostřed ničeho. Přátelé a milí sledující, přešli jsme nějaké ty vršky a máme tady praděd. No, to nás čeká asi zítra. Drazí sledující, pěkný večer. Nakonec jsme teda v Rýmařově. Nutno ale podotknout, že ta cesta byla trnitá a plná strastí. Jo. Nohy už mají co si za sebou a jde to znát. Nicméně díky tomu, že jsme si na začátku nadchodili nějakou tu vzdálenost, tak teďka můžeme pokračovat dál už v trošku pohodovějším tempíčku. Takže vám přeju pěknou noc a uvidíme se ráno. Dobré ráno. Před 6 hodinou mě budil jeden cover od Jamesa Browna, cítím se dobře, ideál začátek dne, jdem do Lidla koupit zásoby a pak směr Šumperk. Nazdar chlape, neboj, pěkná kočka. Dáváme menší přestávku. Děkujeme Lesům ČR za postavení tohohle altánku, je to velmi příjemné. A užíváme toho pravého letního počasí, ale v lese se to dá.
Tak, jak vidíte, ač je celkem horko, tak tady je převážně stínek pod stromy. Jsem tam nějaký ty borůvky na osvěžení. Mastíme si hubu. No, nějak to jde. Vážení diváci, zdravím. Našli jsme tento potůček, ale jsme dopřáli ovlažení jak hlavě, tak oblečení. Je to příjemná pauzička. Jsme svěží jako ranní rosa a pokračujeme v cestě. Máme tady pauzu na oběd. Pasta bašta. Ideálka. Dobrou chuť, případně pěkné odpoledne. Není nad dobrou a zdravou svačinku po obídku. Tamhle máme nejvyšší bod v České republice, ale jelikož naším cílem je nejvyšší hora, tak tady jenom procházíme kolem, bez větší zastávky. Pradět. Vážení přátelé, Šumperk je již na dohled. Přeji všem sledujícím pěkný večer. Zatím jsme se usadili tady, jsme na konci Šumperka. A pokud se nějak plány nezmění, tak tady asi strávíme noc, no. Jenom vás chci informovat o tom, že tady se dneska nespí, dámy a pánové, kde se spí. O tom rozhodnou okamžiky příští. Čau. Vážení sledující, máme výhled na Šumperk. Ptali jsme se lidí, kde se usadit, poradili nám tohle místo, že prej to je pěkná lavička. Lavička tu není. Lavička tu není, ale za to je tu opravdu malebný výhled na město a my tady spíme takhle. Já si natáhnu síť někde nahoře. A kolega je tady. Přeji všem sledujícím dobré ráno. Nakonec jsme oba spali tady dole, protože já jsem zjistil, že nahoře tu hamaku nenatáhnu. Ale potřeba jak si říct, že vzhledem k tomu, že jsme vstali v 7 hodin, tak se spalo velmi dobře. Takže my se teďka balíme a dneska nás čekají králíky, které jsou od tohohle místa nějakých 24 km, takže dneska by to mělo být konečně těch taková menší cesta. Kratší a pohodovější. Jsme na takové pěkné odpočinkové místo. Nachází se zde křížová cesta a tady tenhle kostel Božího těla. Takové pěkné klidné místečko v lese. Momentálně obědváme klasiku, já dneska zdravě a kde si v lesích. Aspoň tu není sluníčko a vedro. Jsme v půlce kopce zhruba, tohle je za náma, tohle je před náma, dáváme menší pauzu. No, je to prudší než se zdá. Jsme kdesi u svaté trojce a mírně nás znepokojila informace, že z dnešního večera do zítřejšího poledne hrozí silné bouřky, ale tak snad se nás to netýká. Nacházíme se u Rudolfova či Grabnerova pramene. Dopouštíme vodu a pak nás čeká ještě krásných 9 km do králíků. Před náma je strom spadlý. No. Tak pojď. To bude s těma batohama záživný. To bude hodně, hodně wild. Ty čo?
Ty vole. Nacházíme se na rozhledně Val. S celkem pěkným výhledem, tamhle je Dolní Morava s tou stezkou v oblacích a nejdelším vysutým mostem, kde si ve střední Evropě či co. Dolní Moravu a tam ty kopečky vzadu na nás čeká zítra, to jsou Orlické hory, tak teďka dojdeme ještě ten kousek do Králíků a najdeme nějaký nocleh. Celkem výška. Klášter Hedeč, hora Matky Boží. Zde Králíky, kde budeme někde trávit noc. A tam je Dolní Morava. Milé dámy, vážení pánové, objevili jsme místo, které téměř hraničí s luxusem. No podívejte na to. A ten prostor, jo? Ty kráso, tady se bude spát. Už projel, sice začíná hřmít, ale to nám nevadí, protože dneska se spí v apartmánu, dámy a pánové. Dneska to bude luxusní, přeji vám všem dobrou noc a uvidíme se ráno. Vážení přátelé, přeji vám krásné ráno. My jsme před chvílí vstali, měli jsme ho opravdu krásné, navzdory tomu, že včera večer teda bouřilo a pršelo celkem dost. Jako svině. Parádně jsme se vyspali, pobalíme a půjdem. Milí sledovatelé, opouštíme tuto útulnou vilku a vydáváme se vstříc Orlickým horám. Ještě bych tedy rád řekl, že dneska nemáme nějak přesně daný cíl, protože v těch Orlických horách je to prostě hřebenovka, takže se budeme snažit ujít co nejvíc a zastavíme, kde to půjde. Uvidíme, jak to bude vypadat. Dorazili jsme na Mladkovské sedlo, hranice s Polskem. A napojujeme se na zelenou hřebenovou trasu Šlak kuriéru v Solidarnošti. Tedy v češtině přeloženo něco jako stezka kurýru solidarity nebo tak něco, no paráda. Jakože nutno podotknout jednu věc, a to že vzhledem k tomu, že tohle by měla být známá hřebenová trasa napříč Orlickýma horama, tak je to teda minimálně na té polské straně udržovaný v dost bídným stavu, no. Jdeme tak lesem a najednou ruina. Konkrétně tato. A jak to vypadá uvnitř? No pěkné, pěkné. Ale my jdem dál. Vážení přátelé, dali jsme menší pauzu na borůvky. Tady máme takovou cestovní verzi. Na cestu. Ideálka, chceš něco říct? Ne. Chuť má to? Svině. Ta ideálka, ideálka, paráda. Spojili jsme se ze zelené a míříme teď žlutou zaskousek do kopců na Jiráskovu cestu z Tesku Českém a tady máme pěknou sochu.
Vážení sledující a přátelé horské turistiky, tohle je krásný výhled. Jeseníky jako na dlani. A ten zase ukazuje 3/4 plné baterky, víš co, takže ono. Tak? Něco nám pověz, kolego. Jo, je jako stroj. Jak to pokračuje? Stroj si občas může rozbít, ale jde i spravit. To i život. Děkujeme. Dámy a pánové, objevili jsme nečekaného kolegu. Slepíš. Nechce se zaostřit. Ale je to pěkný kousek. No. Malý. Tak ho necháme jít. Tak běž, chlape, tady vyhříval na betonu. Tak pojď. Hraje mrtvého. Tak pojď. Dámy a pánové, nacházíme se na červené turistické cestě a jelikož jsme v pohraničí Česka-Polska, tak z jistých historických skutečností nás nepřekvapí, že se tu nachází vojenské bunkry. No a jak to v takovém bunkru vypadá, pojďte se podívat se mnou. Ač teda prostor mírně stísněný, je třeba říct, že uvnitř je prostoru dost, tady střílna, zde druhá. Zde tedy další střílna, jak vidíte, prostor tu jakýsi je, i když strop není moc vysoko, nechodím tady nějak skrčený, jen tady ten vchod je takovej menší. Zadělané. Čak. Tohle dlouhé storíčko. Milí diváci, usadili jsme se na rozhledně na Anenském vrchu, je to krásný výhled. A zítra nás čeká taková pohodová cesta přes hřeben Orlických hor. Přeji vám dobrou noc a budu se hlásit opět ráno. Dobré sobotní ráno všem sledujícím. My jsme teď vstali, zbalili věci a po mírně chladné noci vyrážíme směr Velká Dešná, ideálně dál. Ke Sněžce, která je zhruba tam tím směrem,
To máme již méně než 100 kilometrů, takže se blížíme mílovými kroky. Kamarádi, zbývá nám 7 kilometrů na Velkou Dešnou a na Hřebenovce jsme narazili na takovou tu pěknou kapličku s velmi půvabným interiérem. Tady se zde dáme chvilku pauzu. Milí kolegové, 200 kiláčků za náma. Je vidět Sněžka. Nás čeká zase nejdřív. Jdeme někam na dobrý zasloužíme. Jsme po obědě, Masarykova chata. Kolega si dal svíčkovou a já si dopřál smažený sýr s hranolkama a ještě k tomu sladký knedlík. A teď vyrážíme dál po červené, snad směr Hronov nebo minimálně Náchod a tam nějak. Malou chvilku budeme sestupovat z hřebenové cesty, ale ještě si tady vystoupáme na tuhle tu krásku. Sice mírně fouká, ale výhled ten je pěkný. Sněžka bohužel v pracích. Nacházíme se za Olešnicí v Orlických horách a jsme v Polsku a směřujeme na město Tašov. Tak si to furt brousíme mezi Polskem a Českem. No a už se blíží. Tamhle je. A teda moc příjemný pohled to není, no. Bude hůř. Nacházíme se v obci Česká Černá a stihli jsme to. Venku sice prší, ale my jsme již parádně ubytováni pod střechou. Opustili jsme městečko, opustili jsme Českou republiku zase a plán je minimálně dojít do Hronova, potom dál a pokud nepadneme a najdeme nějaký příhodný místo k noclehu, tak se tam usadíme. Vážení přátelé, přišla krize. Powerbanky téměř vybité a před náma ještě 55 kilometrů. Možná se ptáte, vážení, jak chcete tohle řešit? No a řešení je prosté. Jsme kousek před Hronovem a tak zkusíme dojít do Hronova a zeptat se na benzínové stanici místního pumpaře, jestli by nám nedal sosnout trošku elektrické energie. Doufáme tedy v dobrotu lidí, že nám dovolí si nabít naše elektrická zařízení, ovšem plán, kde budeme spát, se ten se trošku zvrhnul, no. Spát asi nebudeme. Půjdeme přes noc. Pokud by teda nastala jako velká krize, že bychom museli spát, tak jako určitě to někde zabalíme a vyspíme se, ale plán je takový prostě dojít co nejdál ideálně na Sněžku a pak je domů, no. Uvidíme, co se bude dít. Takže milí fanoušci, držte palce, sledujte. V případě, že máte kde spát, na rozdíl od nás přeji dobrou noc. A já se budu hlásit tak nějak v průběhu večera a uvidíme, jak to půjde všechno, no. Jak vidíte, nacházíme se na benzínové stanici, což vám může napovědět, že naše prosby byly vyslyšeny a nám se teďka nabíje powerbanky a kam dojdem, tam dojdem a plán je takový otevřený. Kamarádi, opouštíme Hronov a míříme směr Horní Kostelec. Tak uvidíme, jak to půjde. Zatím čau. Vážení přátelé, stále pokračujeme směr
Rtyně v Podkrkonoší. Ahoj kamarádi, vítá vás město Rtyně v Podkrkonoší a nás čeká, pokud síly dovolí, tak asi Trutnov. Zatím čau. Zdravím, jsou 2 hodiny ráno a my jsme se usadili ve Velkých Svatoňovicích, protože nejsme roboti a tu vzdálenost prostě na jeden zátah nedáme bez spánku, ale překonali jsme denní rekord a to vzdálenost 56 km. Tak dobrou noc. Tak jsme se probudili do Růžova, ideálně vyspaní a čeká nás nějakých 36 km. A tady máme konečně Trutnov. My jsme po obědě pořád v Trutnově a teď budeme pokračovat co nejblíž pod Sněžku, tam to zapíchnem a někdy v brzkých ranních hodinách budeme postupovat na vrch. Zatím čau. Kamarádi, jsme před Svobodou nad Úpou. Je vedro, nám se nechce, bolej nás nohy. Chceš něco dodat? Asi ne, toť vše. Tak už pomalu dorážíme na místo. Je tu pěkně, ale safra, ta cesta tak pomalu ubíhá. Tak jsme na stanovišti, které jsme si tak nějak vytyčili, ale není to úplně ideál, tak ještě uvidíme, jestli budeme nocovat tady nebo někde jinde. No. Vážení přátelé, dneska spíme tady. Ošetřujeme nohy a čeká nás Sněžka. Vážení kamarádi, vážení přátelé, poslední noc. Přeji vám tedy jako Čepejos krásnou dobrou noc. 2:40 ráno. A my vycházíme na Sněžku do temnoty. Tak už stoupáme víceméně po hlavním hřebeni až ke Sněžce a tady ta obloha, příroda a všechno, to je paráda. Přátelé horské turistiky, rád bych vám řekl, že v téhle republice už se na vyšší půdu nedostaneme. 355 kiláčků v nohách za 10 dní s 20-kilovýma batohama na zádech. No. A jsme tady.
No, tady naše pouť končí, ale nejspíš vážení kamarádi asi nebude poslední, jak to tak vypadá. Nějak se nám to zalíbilo. Plán na dnešní den je teda lanovkou dolů, pak busem do Trutnova, z Trutnova vlakem do Kolína, z Kolína na Vsetín a ze Vsetína do Karolinky, s tím, že někdy před 8 hodinou večerní bychom měli být doma. Přátelé, naše poutě u konce a chtěl bych poděkovat jaksi primárně tady kolegovi za veškerou odbornou asistenci v průběhu výpravy. Pojde. A taky vám za podporu. Děkuji vám za podporu, kterou ani jeden z nás nečekal, ale byla to celou dobu taková příjemná motivace. Pak bych také rád poděkoval mapam.cz, Lesům ČR a spolku českých turistů, kteří se starají o veškerý značení přístřežky a tak. Nakonec teda taky osudu či jakési prozřetelnosti, jak to chcete, za to, že celou dobu relativně slušně vycházelo počasí a my neschytali žádný déšť v době, kdy jsme na to prostě nebyli připravení. No. Takže tím se s vámi loučím a třeba někdy zase čau.